dneska jdeme navštívit pražský sekáče s tím, že máme budget 700. A za těch 700 se budeme snažit udělat ten nejlepší outfit nebo najít nějaký fakt dobrý kousky. Ty sekáče navštívíme 4, jeden na Skalce, takže jako první jdeme na Skalku. Jako nebudem kecat, nic moc tu není. Jo, je to tady strašně probraný. Jediný highlight, který jsme tady měli, byla bunda Helly Hansen a bunda od Pumy. Pak tu jsou sami dětský, sami MK. Tě nic moc, jako zatím žádná hitporáda. Lidičky, my jsme tam našli úplně ovno, jako reálně jediný highlight, tam byl Helly Hansen a ta Puma. Jinak tam jako bylo všecko extrémně na hovno. Jakže ten sekáč na Skalce byl dobrý ze začátku. Pak to reálně asi po 3 měsících začali dělat tak, že tam prostě neobměňují věci a ty hadry, které jsem tam viděl před měsícem, tam byly reálně i dneska, takže jdeme do dalšího sekáče. Hele, jako co to tady říkáš? No, já si tu vždy něco vyberiem, lebo jsou tu také kusky, že jich je tu veľa, takže doufám, že tu něco najdeme cool. Nice. Jakoby košile, kdyby to byla nějaká pěkná flanelka, tak nepohrdnu. Za kolik? Ale kámo, 3 kila, ty vole. My už tady vybíráme nějaký mikinky všecko, ale jako zatím nic moc, hele. Jakoby zatím jsme nenašli fakt nic, našli jsme jednu Adidas mikinu, která byla jako strašně hnusná. Chtěli tady jako za ní 3 kila, takže to asi jako moc nechcem. Jakoby tady nejsou jako vizuálně špatné mikiny. To jsou jako pěkný svetříčky. To Nike? 300. To ani nejde vidět, že to je Nike. To je šustka, ne? To není šustka. To je taká sportovní. Ty kokos, no kámo. Fitness, ne? To už jsou také svetříky fotrovské. A tak jako pokud nic nenajdem lidičky, tak se hodně nic nenáda dělat, no. Jakoby těch dílů bude víc snad. Další Helly Hansen. To je s Reebokem spojené. Hele, teď jako reálně, my jsme tady felili, jo, čekáme na Uber a najednou zpráva, že Plačková jde do vězení. Futf. To je nejvíc úplně random věc, která se jako mohla dneska stát tady tohle. Dobrý ráno, hele, já jsem teď vstal jsem v 6.30, půl hoďky jsem koukal na TikTok, hodil si sprchu, dal si snídani a dostal jsem strašnou chuť na pumpkin spice latte. Nejbližší Starbucks mám 5 minut od baráku a já jsem strašně línej tam jít, nevím proč, prostě se mi tam nechce. Pumpkin spice latte je prostě oblíbený po celém světě, kafe vůbec nepiju a jediný kafe, který piju ze Starbucksu, a tomu se kafe nedá říkat, protože to je reálně kalorická bomba. Jenže 28. je státní svátek, všude mají zavřeno, takže vlastně Starbucks by měl mít zavřeno. Ještě, že jsem tam nešel. Ohledně pumpkin spice latte je strašně velký boom na internetu, na YouTube, na TikToku, na Twitteru, hlavně na Twitteru, všichni to milujou, na Instagramu a všichni se tím chlubí. Je, dal jsem si první pumpkin spice latte tohodle jakoby podzimu. Tohle si chci dneska dát i já. Tak jsem tak trošku brouzal po internetu a řekl jsem si, hej, co když se zkusím vyrobit doma? No, tak ho jdeme zkusit vyrobit doma. Jdeme vyrobit pumpkin spice latte. A co na to budeme potřebovat? Cukr, dýňové pyré, dýňové koření a taky chuť k životu. Zapálíme oheň, horká voda s cukrem, dýňové pyré, dýňové koření, necháme to provařit, procedíme, necháme vychladnout a znova procedíme. A máme hotovo. Máme hotovo. Jeden den jsem to nechal uležet v lednici, protože se to muselo procedit. Pumpkin spice latte bohužel neskusím dneska, ale až zítra. Víte proč? Protože svátek, to mi nedošlo a já doma nemám mlíko, takže si nemám jak udělat latečko. OK, a kámo, jdeme to vyzkoušet, jestli jsem uspěl v domácím pumpkin spice latte. Možná to chce víc toho syrupu, protože jsem tam dal fakt jenom trošku, teď jsem tam dal možná hodně, takže teď, když to promíchám, jakoby, já už nemusím chodit do Starbucksu. OK, tohle vyzkoušejte. Dámy a pánové a jiné bytosti, non-binary a všechno jiné. Já vás vítám u pokračování vlogu. My jsme si dneska zašli na oběd do chicken a já tady dneska dělám retest po jednom roce. Ty jsi tu už byl? Já už jsem tu byl. Ty vás tak těšil, hlavně takový hlad. Já už jsem jenom dělal totiž jakoby nejlepší street foody v Praze a tady jsem byl přesně před rokem nějak v tenhle čas. OK. A jsem tu po roce, tak jsem zvědavej, jak se to zlepšilo nebo po případě zhoršilo a jdeme tu jakoby poprvý. A já jsem si dal kámo hot and spicy a jižanské kuře, protože kámo, to je kámo, tady tohle je Amerika. A já jsem si dal chicken burger and fries. Chicken burger? Yes, a ještě sám kolču k tomu. Rámku, co na to říkáš?
Já mám jižanský kuře. A mám hot and spicy burger. A Adam má klasický cheese, nebo ty máš chicken? Že já mám tohle, já mám tohle bubříka. Adam tam má tohle. Je to dobré, děla závidím ti ten burger, popravdě. Zkus. Tak to se posral. Dobrý, a ty máš taky banger. Ale když budete mít cestu s Hradčanskou a budete v Praze s kámošema na výletě, s mamkou na výletě, dropněte tady to chicken, protože tohle je fakt nejlepší kuře v Praze. Co pálí by ty okurky, tam není jo, je tam chalapeňas. Jako když já tu dojdu, tak já mám chuť si dát všechno. Takže tohle doporučuju 9 z 10 lidí. Adam je taky spokojený, ale tohle bude fakt dobrota. No lidi, my jdem poslat. Jakoby máme tady výhled, fakt pěkný. Co se nedá? To je povinnost, ty lidi. A to je problém. Wow, tady tohle byl strašně uchozený týden. Za tenhle týden se toho stalo strašně hodně. Byli jsme v sekáčích, byli jsme na street foodu a hlavně po tom street foodu jsme se s Adamem šli ostříhat, jenže já jsem teď posprša, moje vlasy vypadají kámo, úplně všechny jsou na každou stranu, takže vám to neukážu, jak vypadám. Musíte mě čekovat na Instagramu, kde už určitě fotečka s mým novým hairstylem je. No ale abychom nějak tenhle vlog zakončili pozitivně, nějak dobře, nějak se trošku uvolnili, tak tady mám dva mystery boxy. Nebo respektive, tohle zase takový mystery boxy nejsou, ale já jsem řekl svojí přítelkyni, že hej, tady máš cash a vyber mi něco na Vintedu. Těch balíčků objednala 5, ale zatím přišly pouze jenom 2, protože lidi z Vintedu to prostě posílají kámo jak podle toho, jak se jim zachce. Začneme tady tímhle prvním balíčkem. Jo, voní to. OK bro, je tady mikča a hned uvidíte, jaká to je mikča, ale asi to vypadá, že je mi malá. Takže když tak, je mi malá. OK, to je trošku na nic, je to champion mikina by the way, je to champion mikina, ale brácho, je mi malá. To mě mrzí. Tohle je L-ko, já potřebuji bráško trošku větší, já potřebuju S-ko, víte jak. Pokud někdo chce tuhle champion mikinu, tak ji najde u mě na Vinteru za 2 kila. Protože to je champion mikina na zips a je to prostě celkem jako fajn mikča na zips, je to cool, je to cool. Potom tu máme další box a ten potřebuju něčím otevřít. Další mikina, OK. Další champion mikina, brácho. Tohle je další championová mikina, která je hnědá. A tohle už vypadá, že mi snad jakože bude. Jo, tohle je i volnější, hodně cool. Nice, ježiš, super. Tohle mi sluší, je hnědá. To je snad první hnědé oblečení, jaké jsem kdy na sobě měl. Jo, ukázat jako jak vypadá. A koukejte prostě, jo, je cool, je cool. No a takhle bych zakončil tenhle vlog. Já doufám, že jsem tenhle vlog líbil, že prostě jste se ho užili, protože rozhodně tenhle vlog nebyl nudný, to víme já. A zatím se mějte hezky a u dalšího videa, čus.